Všechny bych vás tady ráda přivítala na přednášce o střevním mikrobiomu v souvislostech. Nebudeme se zdržovat, půjdeme rovnou na to. Teď jsem si tady vypla ovladač, nevadí. Tak, rovnou se podíváme na to, co nás dneska čeká, aby jsme měli jasno. Takže na začátku se vám určitě ve stručnosti představím, abyste věděli, kdo já jsem. Potom se podíváme na to, co je to ten střevní mikrobiom, a jak vypadá zdravý a jak vypadá poškozený. Pak si řekneme o tom, jak se vlastně ten náš mikrobiom kolonizuje. Podíváme se konečně na mikrobiom v souvislostech, ve smyslu tom, co všechno v našem těle s ním souvisí. Potom krátce se myhneme kolem imunity, spíš takový připomenutí informací ze školy, které jsme možná už zapomněli. Pro zajímavost jsem vám zařadila fekální mikrobiomovou transplantaci, což je takový pojem, který ne úplně každý zná. A v závěru bude prostor na otázky případné, takže pokud byste měli, určitě se k tomu dostaneme. Takže jdeme směle do toho představení. Takže já se jmenuji Lenka Hyblová, jak jste slyšeli, je mi 36 let, jsem z Českých Budějovic, mám 2 děti, jednoho manžela, už 18. rok, což už je docela výkon. Před mateřskou dovolenou, nebo teda pod mateřský dovolený jsem působila na Akademii věd u nás v Českých Budějovicích jako správce rozpočtu a projektový manažer, což byla rozhodně zajímavá výzva a zkušenost. Nicméně to bylo dost stresující a náročný. A v té době, když jsem tam byla, a když už jsem byla na plný úvazek, děti trošku povyrostly, tak se stala taková věc, že mě odešla moje milovaná babička na rakovinu střeva. A já v té době sama jsem měla velký zdravotní problémy, který, přiznávám, jsem neřešila. Posouvala jsem to furt někam dál na další kolej, až budou děti větší, až bude víc času, až se to bude víc hodit a tak dále. Nicméně ta situace, tak jak nastala, mě donutila to začít řešit. A já jsem vlastně zjistila, že klasická medicína mi jako nepomůže, protože já jsem měla nespecifický křeče v břiše, mimo jiný, spoustu dalších problémů, jako únava, nespavost, bolesti kloubů a tak dále. A tak v souvislosti vlastně s těma událostmi, co se staly u nás v rodině, jsem šla k lékaři, s tím, že jsem si vyžádala kolonoskopii, což asi tušíte, že není úplně taký populární vyšetření, tak doktor mi řekl, že vlastně mi ho jako nechce doporučit, protože jsem mladá, protože to nepotřebuju, protože mi nic není. Tak jsem si to stejně vydupala, pak jsem šla na gastro, pak jsem šla na ultrazvuk, pak jsem si krev nechala udělat, alergologii a všude mi řekli, že jsem zdravá, že mi prostě nic není a že ten můj stav v podstatě jako nevíme, proč se děje, můžete zkusit nějakou eliminační dietu, můžete si zkusit vlastně, co chcete, nám je to jedno, v uvozovkách jste mladá, takže problémy stejně nemáte. A to byl ten moment, kdy já jsem se dostala vlastně ke zdraví a k nějakému svýmu životnímu restartu celkově. Začala jsem se zajímat a bylo pro mě docela těžké vůbec se k nějakým informacím dostat, protože vlastně ta klasická cesta nám jako nedává, nepotřebuje. A když člověk se o to doteďka nezajímal, tak ani neví, kde má co hledat, jak si to má dát dohromady, jak vůbec se v tom zorientovat, což je v podstatě i ten důvod, proč jsem se rozhodla ty přednášky dělat, protože já jsem pak na finále dala výpověď na té akademii, otevřela jsem si svoje vlastní studio v Českých Budějovicích, kde dělám frekvenční terapii, dělám tam metodu Access Bars, probiotika na míru a dělám i mentální trénink a spoustu dalších věcí, protože se to všechno krásně společně doplňuje a protože vnímám, že to fyzické zdraví je velmi úzce spojené s tím naším psychickým zdravím a je potřeba vždycky to brát komplexně, pokud možno samozřejmě, ale zároveň je pro mě fajn i to zjištění na vlastní kůži, že pokud psychicky na tom nejste úplně dobře a začnete primárně od toho fyzického těla, což je někdy jednodušší, tak opravdu to má vliv i na tu psychiku a je pro vás potom jako snazší dělat ty kroky a posouvat se v tom svém osobním životě někam dál. Takže to je to, proč jsem dneska tady, proč vůbec dělám tyhle ty přednášky, proč mi to dává smysl. A byla bych ráda, kdyby to pro vás prostě byl soubor informací, které vám možná ve vašem životě pomůžou se rozhodovat jinak. Ne podle někoho, podle sebe, ale abyste měli vůbec nějakou ucelenou představu o tom, co v těch našich střevech se děje a proč možná by bylo fajn se na to zaměřit. Takže tolik k představení, myslím, že stačí. A pojďme už k věci. Střevní mikrobiom. Chtěla bych se zeptat, kdo z vás tenhle pojem vůbec jako nějak vnímá, registruje, nebo dokonce ví, o čem se bavíme? Je tady někdo, kdo něco o tom, já vás nebudu zkoušet, to je jediná otázka, jenom jestli jste o tom slyšeli a víte o tom něco? Něco, ano. Takže někdo něco málo, ano, fajn.
Tak ono teď se v posledních letech o této oblasti začalo docela dost mluvit. Je to v popředí zájmu, zejména vlastně té vědecké části naší společnosti, protože už se v podstatě nedá popírat ten vliv našeho střevního mikrobiomu na naše zdraví. Ale pokud si řekneme úplně jednoduše, co to vůbec ten mikrobiom je, tak je to komplexní ekosystém mikroorganismů, zejména bakterií, který se nachází uvnitř našeho střeva. Ale patří tam i kvasinky, plísně, bakterie, viry, všechno to, s čím vlastně se to naše tělo setkává a přirozeně to do toho těla vstupuje. To všechno, ta masa v našich střevech, tak tomu se říká střevní mikrobiom. Ty čísla, které jsou tady uvedený, tak ty berte prosím vás s rezervou, protože se to neustále mění. Neustále. Tím, že opravdu je to v popředí zájmu, tak furt se to upřesňuje a mění se tyhle ty číselné údaje. Takže některé studie odhadují, že množství těch bakterií může dosahovat 1 až 2 kg té hmoty, co máme v tom střevě. Co je ale zajímavé, a to se teda nemění, tato informace, že náš střevní mikrobiom je stejně unikátní jako otisk prstu. To znamená, že neexistují dva lidé, kteří by měli naprosto shodný mikrobiom. Dokonce ani matka, dítě nebo jedna domácnost, členové jedné domácnosti, je tam shoda, ale není tam naprosto totožná ta shoda. Takže to je spíš taková zajímavost k tomu mikrobiomu. A tady se podíváme na to, jak by se z hlediska vlastně těch bakteriálních druhů dal rozlišit ten zdravý od toho poškozeného. Zase já tady mám uvedeno, že zdravý mikrobiom by měl obsahovat zhruba 1000 těch bakteriálních druhů. Dneska zase už se to mění, některé studie uvádí, že je to 300 až 500. Ne z toho důvodu, že by jich bylo méně, ale z toho důvodu, že vědci tvrdí, že je výhodnější vlastně ty velmi podobné bakterie sdružovat do jedných těch kategorií, těch druhů, kmenů. Takže vlastně tím se to číslo zužuje, aby to bylo přehlednější pro ně v rámci toho výzkumu. Ale když si to vezmeme na těch číslech, které jsou tady uvedený, aby jsme si to jenom představili. Takže ten zdravý mikrobiom zhruba kolem 1000. Pokud se podíváme na mikrobiom cestovatele nebo člověka, který se hodně pohybuje v rámci celého světa, tak tam je možný, že pokud se vyšetří ten mikrobiom, tak je daleko pestřejší. To znamená, že klidně se tam můžeme dostat až na 2000 těch bakteriálních druhů. A to je z toho důvodu, že vlastně jí velmi pestrou potravu, je tam jiný klima, jsou tam jiný ty bakterie, jsou tam jiný zvířata, je tam jiný podnebí, prostě tam vstupují jiný látky do toho těla, než když my jsme tady furt vlastně v tom svém teplíčku na tom jednom místě. Oproti tomu poškozený mikrobiom, tak ten může vykazovat třeba jenom 300 těch bakteriálních druhů. A tady bych vám chtěla říct jeden příklad. Občas budu mluvit o panu doktorovi Petru Ryšávkovi, je to český mikrobiolog. Nevím, jestli někdo znáte tohleto jméno. Je to člověk, který se v České republice postaral o to, aby vůbec o tom mikrobiomu začalo mluvit. On to velmi zmedializoval, velmi to dostal vlastně do těch médií, tu důležitost. A on uváděl příklad, kdy měli chlapce, protože on dlouhodobě se věnuje vyšetření vůbec toho střevního mikrobiomu. Měli chlapce, který měl Crohnovu chorobu, což je vlastně chronický zánět nespecifický ve střevě. A ten malinký chlapec musel podstupovat neustále antibiotickou léčbu. Takže on vlastně podstoupil tu antibiotickou léčbu, která mu pomohla, ale po 3 týdnech od ní se mu to zase vrátilo, takže on ji postupoval neustále dokola. A oni, když mu vlastně vyšetřili ten mikrobiom, tak zjistili, že tam těch bakteriálních druhů má jenom 100. To znamená, že byl enormně poškozený ten mikrobiom tou stále opakovanou antibiotickou léčbou. Takže opravdu můžou tam být velký rozdíly. A zase z mojí zkušenosti je to tak, že pokud vy si necháte ten mikrobiom vyšetřit, tak jsou lidi, kteří jsou v důchodovém věku a mají ten mikrobiom daleko mladší, v podstatě tím složením, než je jejich skutečný věk. A jsou lidi, kteří jsou mladí a vyšetří si mikrobiom a odpovídá úplně jinému věku. Já osobně, když jsem si ho dělala tenkrát, v té době, kdy jsem vám říkala, že jsem na tom fakt zdravotně nebyla dobře, tak mně vyšlo, že moje střeva, respektive ten mikrobiom, odpovídá 50 až 60 letému člověku. Což samozřejmě, když jsem si dala jako do kontextu s tím vším, jak jsem se cítila, co jsem vůbec měla za zdravotní problémy, tak jsem musela uznat, že ano, na tom něco bude. A zároveň v té samé době si ten mikrobiom dělala moje tchýně a jí vyšel mikrobiom na 30 až 40, byť měla 60 plus. Což ano, i tam to odpovídalo, protože je to člověk, který celý život se zdravě stravuje, hejbe se,
nemá stres a tak dále. Prostě všechny nekouří, nepije alkohol, jo, prostě dodržuje ty zásady zdravého životního stylu. Takže je to znát, je to rozhodně znát, jak se o sebe staráme, co do toho těla dáváme, jakou máme míru stresu, pohybu a všech těch ostatních věcí. Další pojem, který jsem tady zařadila, je genocida mikrobů, což zní dost jako radikálně. Nicméně chceme si tím říct to, že mikroby tady byly daleko dřív než my na naší planetě. Tam je vlastně ten prvopočátek. A vždycky byly běžnou součástí našich životů. Vždycky to tak bylo. Tudíž z hlediska evoluce my je potřebujeme k tomu, aby ta naše těla fungovala, aby se správně osidlovala, aby se děly všechny ty procesy, které se mají dít v těch tělech. Nicméně my jsme se posunuli do takové doby, kdy dochází k nadužívání antibiotik, což samozřejmě cíleně vybíjí ty bakterie, ale bohužel i ty naše přátelské bakterie, nejenom ty, na které je to primárně určeno. Přehnaná dezinfekce, tak to je věc, která zejména ještě po covidu nabrala úplně nový rozměr, protože v podstatě tím, co vzniklo, tím, co kolem toho se medializovalo, jaká byla masírka, tak samozřejmě většina lidí v tom strachu začala dezinfikovat ještě víc než předtím. Dokonce jsem se potkávala s lidma, který si saponátama myli ovoce a podobné věci, jo? Protože prostě měli strach, že se nakazí, ale to není úplně ta ideální cesta. A i když se podíváte, já jsem máma 2 dětí a půjdete na hřiště, kde jsou kočárky a maminky tam mají ty dětičky, tak dneska téměř na každém tom madle visí ta dezinfekce, kdy v podstatě se jde s tím dítětem, to na cokoliv šáhne a okamžitě se dezinfikují ruce. Všechno se dezinfikuje doma, všechno, na co šáháme, všechno, pořád. A my vlastně si tímhletím vyrábíme sterilní prostředí, který ale pro nás není jako přirozený prostředí. A my ve snaze, vždycky každý z nás děláme nejlíp, jak umíme, na základě těch informací a zkušeností, které máme. Takže to samozřejmě myslíme velmi dobře, akorát, že ten efekt velmi často bývá naprosto opačný, protože naše tělo, když přirozeně nepřichází do kontaktu s těma patogenama, tak se vlastně nemá šanci přirozeně budovat a trénovat tu imunitu na těch malých věcech. A pak, když přijde něco zásadnějšího, tak to prostě nezvládá. Pak jsme pořád nemocní a ještě víc dezinfikujeme a ještě víc prostě se izolujeme a ono to nemá úplně ten výsledek, který bychom chtěli. A další věc je minimální kontakt s přírodou. To je i to, o čem jsem mluvila, že jak se dezinfikují dětičkám ty ručičky a podobně, tak vlastně my jako člověk, jako tvor jsme byli zvyklí na to, že jsme v tom kontaktu s tou přírodou, ať už je to šahat do hlíny, cokoliv sázet, obdělávat, ať už je to chov zvířat, ať už je to vůbec nějaký pohyb principiálně, který jsme byli zvyklí mít a dneska ho nemáme. Dneska jsou děti, které v životě neviděli živou krávu, který neviděli slepici, na to, že by si na tyhle zvířata třeba šáhli, který, když jdou ven, tak nejčastěji slyší, nesahej na to. Já sama žiju ve městě v Budějovicích a jedna z těch prvních vět směrem k mojim dětem, když se učili chodit, byla nechoď na trávu, jsou tam hovna s prominutím. Protože prostě u nás ve městě, když máte jakýkoliv kousek trávníku, tak je to prostor na venčení psů, což já jako nějak nehodnotím, ano, chápu, máme psy, ale prostě bohužel ty lidi to neuklízejí, takže my vlastně od malička ty děti učíme, že jako to není úplně dobrý, ani bezpečný místo a že nemůžou tam. Takže aniž bychom chtěli, děláme to zase s nejlepším vědomím, tak je od začátku izolujeme a pokud člověk žije v paneláku a nemá ani tu vlastní zahradu, tak vlastně ty děti nemají úplně možnost, kde by se mohly tak zdravě v podstatě nechat osídlit těma mikrobama. Takže tolik k té genocidě. A tady jsem přidala takový obrázek, jak v podstatě vypadá ten poškozený mikrobiom, respektive ta střevní sliznice, co se tam vůbec děje. Takže tadyhle na té straně vidíme, jak vypadá zdravá střevní sliznice, kde vlastně ta žlutá vrstva, ta modrá vrstva, tomu se říká vlastně ten hlen, mucin, který se tam má tvořit v tom střevě a který tvoří takovou ochrannou bariéru, skrz vlastně kterou by se neměly dostávat ty patogenní látky, ty toxiny, ty bakterie, ty věci, které prostě v tom těle nechceme mít. Potom jsou tady ty klky, které jsou spojené takovýma jak kdyby suchýma zipama, které zabraňují tomu dalšímu průchodu do toho krevního oběhu, do toho našeho krevního řečiště. Takže pokud my to střevo máme zdravý, tak vlastně to, co tam přichází s tou potravou, tak tělo si z toho vezme ty živiny, které potřebuje a zbytek vyloučí.
v pořádku. Ale pokud vlastně dojde k poškození toho střeva zevnitř, pokud tam máme dysbiózu, není to v rovnováze, tak primárně se naruší ta hlinová vrstva. Tím pádem se vlastně odhalí ty epitelové buňky a ten bordel, když to řeknu zjednodušeně, se skrz tyhle epitelové buňky dostává přímo do toho našeho krevního oběhu, krevního řečiště, kde to samozřejmě už ale dělá problém, protože tam potom vznikají ty imunitní reakce a můžou tam vznikat záněty a je to zátěž pro to tělo a velmi často vlastně ten mechanismus je to, co spouští třeba ty kožní problémy, ale i spoustu dalších, kde do toho těla přesně se dostávají toxické látky, které tam nemají co dělat a to tělo zbytečně zatěžujou. Tady bych chtěla říct, že pokud vlastně, a může k tomu dojít i po antibiotické léčbě tady k těm věcem, jo? Že naruší vlastně tu symbiozu v tom střevě a může vznikat té propustnosti, pokud zejména je to opakovaná záležitost u té antibiotické léčby. Chtěla jsem říct, že co se týká vlastně toho střeva, ty sliznice tam pod tím, kde můžou vznikat ty prasklinky, kudy vlastně potom dochází k tomu průniku do toho krevního řečiště, tak to se dokáže zregenerovat poměrně rychle. Může to být v řádu dní, pokud my do toho střeva dáme tu výživu, anebo pokud odstraníme tu příčinu, která to dělá, ideálně ta kombinace. Ale pokud ten mikrobiom je opravdu jako hodně poškozený, tak vlastně my sice zvládneme zacelit ty trhlinky, což je i důvod, proč u některých lidí opravdu velmi rychle se vykazuje zlepšení při té cílené probiotické a prebiotické léčbě, protože se jim uleví tady tím způsobem a to tělo může začít. Ale než se znova obnoví tady ty pevné vazby, než se znova vytvoří ten mucin, než tohle všechno se stane, tak se uvádí, že to může trvat rok. Jakože fakt poměrně dlouhou dobu a bavíme se o tom, že záleží, jak moc velký poškození toho střeva je, což vy si můžete myslet, ale nikdy to nemůžete vědět. Proto třeba já jsem začínala tím testem toho mikrobiomu, protože já jsem si vůbec sama neuměla představit, v jaký fázi to moje tělo je nebo není, obzvlášť, když ty doktoři mi tvrdili, že mi vlastně nic není. Takže tohle jsem chtěla jenom tak, aby jsme si představili, co vůbec se v těch střevech vevnitř odehrává a co tam je. Jak se kolonizuje ten náš střevní mikrobiom? Tohle je taky fajn si uvědomit, kde vůbec je nějaký ten začátek, na co by bylo fajn si dát pozor. Takže začíná to samozřejmě způsobem porodu. V České republice, nejenom u nás, rapidně stoupá množství císařských řezů z jakýchkoliv důvodů. Nicméně takhle, já je určitě neodsuzuju, to bych chtěla říct, stejně jako neodsuzuju antibiotika, to vůbec. Všechny tyhle ty věci mají svoje opodstatnění, když je s nima dobře nakládáno a buďme vděční za to, že to máme, tyhle ty možnosti. Ale co je fajn vědět, že pokud vlastně to dítě se narodí císařským řezem, tak už tato první věc mu výrazně zvyšuje pravděpodobnost, že bude trpět alergií a že bude mít atopickou dermatitidu. V podstatě až 20% dětí, které se rodí císařským řezem, má právě tady to onemocnění, což už jsou opravdu vysoký čísla v dnešní době. Ale proč se to děje? Proč se to děje, když vlastně to dítě se rodí císařským řezem? Protože my evolučně jsme nastavení na to, stejně jako všichni ostatní tvorové savci, že to dítě prochází porodníma cestama předtím, než vyjde vlastně na ten svět. A tím, jak prochází těma porodníma cestama, tak právě to jeho tělíčko a i tím, jak on do sebe dostane tu plodovou vodu a všechny ty věci, které se tam jako dějou při tom porodu, tak se do něj dostávají právě ty bakterie od té maminky. Ať už ty poševní, tak už ale i ty fekální. Prostě všechny ty bakterie po té cestě on si nazbírá. Ale pokud vlastně jde o císařský řez, tak tohle to mizí. Tady ten článek vlastně tam chybí. To dítě je vyndaný z toho břicha a první, s čím přichází do kontaktu, je to prostředí v té nemocnici, ten personál a všechny tady ty věci, což samozřejmě není přirozená záležitost. Existují dneska už porodnice, kde dělají to, že při porodu císařským řezem vezmou tampon, kterým otřou vlastně tu pochvu a ty genitálie té matky a otřou tím ten obličej tomu miminku. A tím vlastně co nejlíp simulujou ten průchod těma cestama, i když to není samozřejmě totožný, ale je to lepší než nic rozhodně. Ale nedělá se to běžně. Jsou některé nemocnice, které se do toho pouštějí. Takže je fajn tady tu informaci mít, že opravdu miminko, který se narodí tím císařským řezem, tak možná je k zamyšlení, jak od začátku třeba mu pomoct a trošku ten jeho mikrobiom podpořit, když nemá úplně třeba tu nejlepší startovací čáru, co se týká toho zdravého osídlení. Další věc, která na to navazuje, je výživa, logicky. To, co jíme,
tak velmi rozhoduje o tom, co se bude nacházet uvnitř toho našeho střeva. Jestli my budeme vyživovat ty přátelské bakterie, nebo jestli naopak tam budeme dávat prostě průmyslově zpracovanou stravu, věci, které jsou pesticidama hnojený, jestli prostě budeme mít jednostranný jídelníček, budeme držet diety a tak dále. Tohle všechno má vliv na naše zdraví a na tu pestrost toho mikrobiomu. Tady zase, pokud se bavíme o dětech, tak samozřejmě nejlepší možná varianta je kojení. To je jasný, protože tam dostávají přirozeně ty děti do toho těla to, co potřebujou. Ale pokud to není možnost, buďme zase vděční za to, že to umělé mlíko dneska máme. A i tady v podstatě dneska ta vědecká společnost cílí tímhletím směrem a hledají možnosti, jak ty umělé mlíka v podstatě doplnit o ty bakterie, o ty probiotické a prebiotické složky tak, aby pro ty děti to bylo vlastně od toho začátku co největším přínosem a dalo se tam co nejlépe nahradit v podstatě ten pozitivní účinek toho mateřského mlíka. Další věc, která ovlivňuje, jak se bude kolonizovat náš mikrobiom, tak je prostředí, v kterém žijeme. Tady bych jenom zase se úplně krátce zastavila na tom, jak ještě v nedávné minulosti, poměrně nedávné minulosti, bylo naprosto běžné to, že lidi žili v jedné domácnosti i s hospodářskýma zvířatama, kde prostě opravdu v jedné světnici se žilo, rodilo, umíralo a přes chodbu byly zvířata, které tam taky vlastně měli celý ten svůj životní cyklus, což samozřejmě sebou neslo i různé epidemie, nebudem si říkat, že to je úplně jako v pořádku z hlediska hygieny, ale zároveň ta pestrost byla úplně někde jinde než dneska, kdy vlastně spousta domácností nemá ani domácího mazlíčka. Protože pokud si budete dělat vyšetření mikrobiomu, tak lze poznat z toho rozboru, jestli máte domácího mazlíčka nebo nemáte, protože tím, že ho máte, tak si zvyšujete právě množství těch bakteriálních druhů, který máte v tom svém střevě. Stejně tak, jako je znát, jestli právě jste v kontaktu i s jinýma zvířatama, jak vlastně vůbec se pohybujete. Takže i toto nás formuje z hlediska těch našich střev. Další věc, s kým žijeme, to jsem tady dala spíš tak jako pro zajímavost, protože neexistuje jenom střevní mikrobiom. Máme orální mikrobiom, kde to všechno začíná, máme ten střevní, máme poševní, máme mikrobiom kůže. Prostě těch mikrobiomů je spousta na tom našem těle, ale ten, kde je největší shoda v domácnosti, jedný, kde žijete, tak je to mikrobiom právě kůže. A nejvíce si toho předáváme přes plosky nohou. Tam, kde my vlastně chodíme doma na boso, tak přes tu podlahu krásně spolu sdílíme opravdu všechno. Takže to je spíš tak jenom pro zajímavost. A další věc je ta geografie. Tak jak jsme se bavili na začátku o tom cestovateli, který, když bude navštěvovat různé země, tak si nazbírá různých druhů těch bakterií, tak i to, kde žijeme, má vliv na to, jaký bakterie budou v tom našem střevě. A tady jsem uvedla jako úplně konkrétní a prokazatelný příklad Japonsko, kde Japonci tím, že vlastně oni jedí ty řasy, tak jako jediný na světě už mají standardně ve střevech bakterii, která to umí trávit, tu celulózu, protože normální mikrobiom člověka, Evropana, který tohle nejí, tam tu bakterii nemá. A oni tím, jak neustále to jí, tak už vlastně evolučně to mají jinak. Už prostě oni se s tím normálně rodí, že to tam mají a že pro ně je to vlastně přirozený. Jo, takže to je tak jako pro zajímavost, co je možný vlastně, aby se stalo. S tím, že teda jsme se na tohle ptali pana doktora Ryšávky a on říkal, že ano, pokud teda bychom to neustále jedli, tak máme vysokou pravděpodobnost, že i my si tam dokážeme vlastně udržet v tom střevě, že by se to střevo přizpůsobilo časem vlastně tomu, co my mu dáváme. Takže tolik k tomu, jak se kolonizuje. A teď se dostáváme, jak se říká, k jádru pudla. V jakých souvislostech je střevní mikrobiom zásadní? Takže určitě, pokud jste slyšeli o mikrobiomu, tak si myslím, že jste o něm slyšeli v souvislosti s imunitou. Že naše imunita se skrývá ve střevech. To je takový teďko populární celkem, tady ta informace, takže to většina lidí už slyšela. Otázka je, proč to tak vůbec je, proč bychom tomuhle měli jako věřit. Jde o to, že ta naše střeva produkují neskutečné množství těch buněk a všech věcí do toho našeho těla. A v podstatě i třeba té lymfocyty, které jsou součástí té imunity, tak se sice tvoří v kostní dřeni, ale v těch střevech se aktivujou. Takže my potřebujeme, aby to naše střevo bylo v pořádku, aby fungovalo. V našich střevech dochází k syntéze vitamínů, naše střeva rozhodují o tom, jak budeme vstřebávat živiny. Naše střeva rozhodují o spoustě věcí, o tom, jak se nám budou tvořit transmitery, což jsou hormony, jako je třeba serotonin, melatonin, dopamin, další.
O tom všem rozhodují naše střeva a proto souvisí s tou imunitou. Když si to rozebereme, tak podíváme se na energetický metabolismus, který souvisí s obezitou. Naše střeva, respektive ten mikrobiom, má na starosti to, jestli my budeme mít sklony k té obezitě, anebo nebudeme je mít. Konkrétně se můžeme bavit o tom, že vlastně ty dva kmeny, které jsou tam nejvíc zastoupený, Firmicutes a Bacteroidetes, tak ty za to zodpovídají, respektive ten Firmicutes, který umí z té potravy vlastně vytěžit maximum. To znamená, pokud já jsem člověk obézní, nebo mám k tomu sklony, tak z největší pravděpodobností mám tenhle ten kmen přemnožený. Mám tam toho víc, než by bylo zdrávo. A nebo to mají vrcholoví sportovci, u kterých je to ale žádoucí, protože ty chtějí, aby vlastně z té potravy vyždímali vždycky maximum. Ale u nás obyčejných smrtelníků, když se tohleto stane, tak vlastně potom je to taková ta věta, já přibírám je ze vzduchu. Jo, protože vy vlastně, ať sníte, co sníte, tak to tělo vždycky bere maximum. To tělo vždycky bere maximum a potom je obrovsky těžký se dostat do nějakého energetického deficitu, aby vůbec teda jste s tou váhou někam pohli. Protože to, že nebudete jíst, to vám nepomůže. To vám jako nepomůže, to vaše tělo stejně potřebuje živiny. A čím víc nejíte, tím víc ty vaše bakterie si to všechno pěkně berou. Takže to není úplně dobrá strategie. A je to vidět i na tom, nevím, jestli ve svém okolí máte někoho, kdo hodně sportuje, řekněme na takový té závodní úrovni, tak tenhle ten člověk, když potom přestane, ze dne na den přestane, třeba úraz, cokoliv, něco se stane, prostě je tam změna, tak většina těchto lidí dost přibere. A je to přesně to ono. Není to tím, že by se začali jako přejídat, ale je to tím, že to jejich tělo je zvyklý jet prostě na max, akorát, že oni teď najednou proti tomu nemají ten výdej. A nedokážou v tom běžném životě si ani takovýhle výdej zprostředkovat. Stejně tak jste schopni si tohleto vytvořit, pokud jdete do diet. Neustále jdete do diet, jo? Což byl můj případ. Neustálý opakování se diet, který začínalo někdy v pubertě anorexí a pak to pokračovalo, plynule to jako navazovalo. A pak, když jsem se jako probrala a řekla si, že bych teda začala jíst normálně, tak jsem cvičila jak blázen, samozřejmě váha vůbec, jako dolů nešla, spíš obráceně furt ty kila jako navíc a člověk už je z toho potom jako nešťastnej, ale opravdu tím, že jsem začala velmi cíleně se o ta střeva starat a tím, že jsem si dala i na to tu trpělivost a klid a vzala jsem to jako proces, že je potřeba tomu tělu ukázat, že už jsme jako v pohodě, že už nebudeme tady ty věci dělat, že už si nepotřebujeme tímhletím způsobem škodit, tak dneska jsem v té fázi, že můžu jíst normálně, nemusím to řešit a nepřibírám. Jako nehubnu, ale ani nepřibírám, já nepotřebuji hubnout, jo? Je to v pohodě, prostě tak, jak to je. Pro mě je důležité, že to tělo je zdravý. Ale trvalo to, než ty bakterie se tam jako přeměnily, mně to vyšlo i v tom mikrobiom testu, že mám zvýšenou právě hladinu tady těch bakterií. Je to i tím, že jsem hodně cvičila, nejenom ty diety, všechno dohromady s tím souvisí. Další věc je psychika. Nevím, jestli jste slyšeli o tom, že existuje osa mezi mozkem a střevem. Tady já vždycky říkám, nejsnáz si to představíme na konkrétním příkladu, že každý z nás si myslím, že někdy v životě zažil stresovou situaci nějakou. Zkouška, maturita, přijímací pohovor, cokoliv si představíme, co pro koho je stres. A když tohleto přišlo, tak s tím přišlo něco dalšího a to byla akutní nutnost navštívit toaletu. A tahleta věc vlastně, ten průjem přichází, aniž bychom udělali jakoukoliv dietní chybu nebo tomu dali jakýkoliv jiný důvod. My jsme zdraví, všechno je naprosto v pořádku, akorát, že ten stres, ta naše psychika dokázala vlastně zrychlit tu peristaltiku těch našich střev. A tady na tomto krásně vidíte, jak úzce to spolu souvisí. Stejně jako pokud máte zácpu, zase obráceně, kdy ty střeva jsou zpomalený, tak jste prostě unavený, nechci být sprostá naštvaný, úplně vás ty věci jako nebaví, špatně spíte, prostě se to projevuje ve spoustě věcí, protože to střevo nefunguje tak, jak bychom chtěli a tak, jak by to mělo zdravě být. Takže tady je to, co jsem říkala, ty transmitery, serotonin, dopamin, melatonin a tak dále. Jo. Informace. Já třeba jsem měla velký problémy se spánkem. 90% serotoninu se tvoří v našem střevě. To je hormon štěstí, serotonin. A tenhle ten hormon ale rozhoduje i o té naší kvalitě spánku. Společně s dopaminem a s dalšíma. Takže zase, pokud já to střevo nemám jako v rovnováze a trpím nespavostí a ten doktor mi na to dá prášky na spaní, který mě jako oblbnou a utlumí, tak jsem vůbec nevyřešila žádnou příčinu, ale jenom prostě se snažím potlačit vlastně to, co se reálně děje v tom mém těle. A já vám řeknu upřímně, že když jsem se k těm informacím začínala dostávat a někdo mi řekl, že jako díky tomu bych mohla začít spát,
A já jsem nespala prostě třeba 10 let pořádně, jakože fakt špatný. A někdo mi tohle řekl, tak jsem se tomu smála, že jsem si říkala, jasně, přes střeva, určitě, dobře. Já jsem do toho šla opravdu jako primárně, nejsem pokrytec, takže to přiznávám, šla jsem do toho kvůli těm křečem. Tam jsem věřila tomu, že si můžu teda nějak jako pomoct. A tyhle ty všechny věci se mi vyřešily jako mimochodem, společně s tím a až postupně jsem začala se dostávat k těm informacím, proč to tak je a jak je to možný vůbec, že to funguje, že takhle to funguje. Takže s tou psychikou opravdu už se to souvisí a dokonce i děti, které jsou hyperaktivní, i děti s poruchou autistického spektra. Je to tenkej led, to, co teď řeknu, ale velmi mnoho odborníků už dneska se přiklání k tomu, že opravdu, pokud se dají do pořádku ta jejich střeva, tak ten stav se lepší. Já neříkám, že se vyřeší, ale ten stav se lepší. A to pro ty rodiče rozhodně není málo. To si myslím, že je super, protože to, co vám nabízí klasická medicína, není lepší. To je možná tak stejný a budeme to nějak jako tlumit a držet to. Jo? A počítat s tím, že se to zhorší. Takže je to fajn i z tohohle pohledu to brát, protože psychické problémy má dneska velká spousta lidí, ale k tomu se ještě dostaneme. Další bod, který pro mě byl totálně šokující, byl metabolismus léčiv. Naše střeva, respektive ty bakterie, které máme ve střevě, ovlivňují metabolismus až 200 léčiv. Co to znamená, že ovlivňují metabolismus? To znamená, že oni buď můžou zvyšovat, anebo snižovat účinky těch léků, které vyberete. A zajímavá věc je, že pokud vy proděláváte antibiotickou léčbu a berete nějaké léky, standardně dlouhodobě berete léky, tak po té antibiotické léčbě ty léky můžou přestat fungovat tak, jak jste zvyklí. A je to přesně z tohohle důvodu, protože ta antibiotická léčba naruší ten váš mikrobiom a ten lék najednou buď nefunguje, anebo funguje víc. A to se děje. Ale já jsem se nikdy nesetkala s informací, že by vám to doktor řekl. Že by doktor vám podal tady tu informaci. Že když vám píše antibiotika, že by se vás ptal, jaký léky berete. Jestli by nebylo potřeba něco upravit, změnit tu dávku a tak dále. To se nikdy neřeší. Prostě pokud vám něco nebude vyhovovat, tak vy potom přijdete a řeknete to. Ale ono jako u některých těch léků to může být opravdu celkem zásadní problém. Protože vám to nemusí udělat dobře, obzvlášť tam ještě potom je další kombinace. Takže to je taková zase spíš zajímavá informace. S čím souvisí dál? Se změnou hladin hormonů. I ty hormony se tvoří skrze naše střeva. Proto pokud zažívám přechod, mám bolestivou menstruaci, těhotenství a další věci, a je to pro mě náročný, není, jako je to spojený s nežádoucíma stavama, jako je pocení, únava, bolesti, křeče a tak dále, tak skrze ta střeva se to dá zase opět řešit. Což mi taky nedávalo úplně smysl, ale i tady tu věc jsem zažila, kdy už někdy ve 12-13 letech, 13, jsem řešila na gynekologii hormonální antikoncepci, protože jsem měla takový křeče a bolesti, že jsem nemohla fungovat. A klasická medicína to řeší stále i po těch letech furt stejně. Prostě dáme vám hormonální antikoncepci a tím to vyřešíme. To, že potom chcete otěhotnět, vůbec nemáte menzes, vaše tělo vůbec nefunguje, to už je jiná věc. Co se potom dozvíte, o čemu se divíte, musíte se vyčistit, to bude trvat. Jo, ale na začátku vám to nikdo neřekne. Vy jste dítě, váš rodič se snaží dělat to nejlepší, tak prostě jdete a řešíte to tímhletím způsobem, je to celkem pohodlný, samozřejmě. Takže i já jsem žila v tom celý roky, že to jinak jako nemůže být, protože když jsem pak ty prášky vysadila, už jsem je nezačala brát po dětech, tak zase znova prostě bolesti, všechny ty věci, brala jsem Aulin, přestože léky neberu standardně, tak ale tady jsem je brala, protože jsem nebyla schopná fungovat. A i tady toho problému jsem se úplně zbavila. Úplně. Prostě já dneska mám menstruaci, jak nevím o tom, že ji mám. Žádná bolest, žádná křeč, žádný nafouklý břicho, nic, prostě nic. Žádný změny nálad. Takže dokážu říct, že ano, je to reálně možný. Akorát my žijeme v takovém světě, kde se to takhle nekomunikuje, ani se o tom takhle nemluví. Dneska, když v podstatě mám kolem sebe kamarádky, které mají dcery, které přichází do toho věku, kdy přichází ta první menstruace, tak oni vlastně říkají, musíme to vydržet. Máme to takhle všichni, jo? To se nedá nic dělat, musíme to vydržet. A to je ta komunikace, jak zase to předáváme té další generaci, že prostě já jsem trpěla, moje máma trpěla, ty budeš taky trpět. Jo, je pár těch, kteří mají štěstí, ale převážně ne. Takže my to takhle prostě furt jako neustále komunikujeme a přijímáme to jako hotovou věc. Další, pokožka a kožní nemoci. Tak to je ta věc, o které jsem mluvila, vlastně tam u té propustnosti. A tady zase ta věta známá, myslím si, že jste ji slyšeli, že naše pleť je odrazem našich střev. Že to přímo na to ukazuje, že pokud máte kožní problém, tak z největší pravděpodobností je to v těch střevech, potažmo v játrech. Velmi už se to souvisí. Ale zase, jo, pokud máte
atopický ekzém, pokud máte lupénku, pokud máte kopřivku, pokud máte další tyhle ty věci, dostanete někdy dokonce prášky, ve většině případů kortikoidové mastičky. Ty kortikoidové mastičky se mažou zvenku, neřeší vůbec žádnou příčinu a zanášejí vaše tělo a jsou dost jako náročný pro to tělo, aby to odbourávalo. U dětí je to skoro, jako bych řekla, nebezpečný z hlediska toho, co to vůbec způsobuje za procesy a mechanismy v těch tělech. Ale vlastně nemáte jiný řešení, protože ty doktoři vám taky řeknou, že to máte na furt. Že zkuste omezit jídlo, zkuste vyměnit prášek, zkuste dělat tohleto, zkuste jinak koupat, míň koupat, víc mazat, míň mazat. Ale vlastně já, nevím jak vy, ale já neznám ve svém okolí jedinýho člověka, kterýmu by to doktoři vyléčili. Kterýmu by doktoři vyléčili atopický ekzém nebo lupénku, nebo, jak říkám, tu kopřivku, nebo cokoliv jiného. Neznám nikoho, komu by to vyléčili. Ano, umí to tlumit na určitou dobu, to určitě jo, ale furt se to vrací. Furt se to prostě vrací v různých jako obměnách. Takže tady opravdu přes ty střeva má to absolutní smysl, protože pokud přestanou tam pronikat ty škodlivé látky a přestanou vlastně vytvářet tu situaci, na kterou musí ta imunita reagovat, tak není potřeba, aby tou kůží to šlo ven, aby se to projevovalo. A další věc je to, o čem už jsem mluvila, tak to vezmu ve stručnosti, syntéza vitamínů a dalších látek, že vlastně ta naše střeva umí si tvořit i některé vitamíny a tělu prospěšné látky, které potřebujeme ve chvíli, když to střevo funguje správně a je tam to, co tam má být. Tady se dostáváme úplně, jsem říkala, ve stručnosti k té imunitě. Co to vůbec imunita je, když si připomeneme? Takže dobrý den. Imunita je schopnost organismu chránit se před všemi patogeny, což jsou právě ty bakterie, viry, paraziti a nádorovými buňkami a likvidace od umírajících buněk. Tak tohle bychom chtěli, aby naše imunita ideálně dělala. Je fajn vědět, že teda jsou dva druhy té imunity, nespecifická a specifická. Nespecifická imunita je ta, s kterou se všichni rodíme. To jsou ty karty, které máme všichni na začátku rozdaný. Je to vlastně ta kožní bariéra, slizniční a je to nízký pH v našem žaludku. Tohle to máme všichni na tom začátku. Potom máme tu specifickou, kterou vlastně my se učíme v průběhu celého našeho života. A ta se dělí na látkovou a buněčnou. Takže když si vezmeme tu látkovou, tak už z toho názvu vyplývá, že ta funguje vlastně na principu protilátek. To znamená, že ona působí mimo ty buňky a má vlastně za úkol, pokud nastane ten stav, pokud tam je ta infekce, pokud je tam něco, co je potřeba řešit, tak aby vytvořila dva druhy buněk, a to jsou plazmatický a paměťový buňky. Ty plazmatický působí po dobu té infekce a bojují vlastně v tu chvíli. A ty paměťové buňky, to jsou právě ty protilátky, to jsou ty, které by v tom těle měly zůstat, pro případ, že se to bude opakovat, aby tělo je mohlo použít. Vlastně na této imunitě jsou postavené očkování. Tady to přesně je to ono. Že když jste očkovaní, dostanete malou dávku do sebe a vaše tělo, pokud správně funguje, tak vlastně vytvoří ty protilátky. Bohužel jsou ale lidi, kterým se protilátky netvoří. Tahle ta část imunity prostě nefunguje. Úplně doktoři nejsou schopní přijít na to, proč se to děje, ale tam potom dochází k tomu, a mám ve svém okolí takovýhle děti, který i přesto, že už jsou třeba 3krát očkovaný na všechno, tak stále jejich tělo vykazuje nulové hodnoty protilátek, což je samozřejmě potom velmi nebezpečný, protože ty nemoci prodělávají daleko hůř než člověk, který ty protilátky má. Pokud se bavíme o té buněčné, tak to je rychlá specifická odpověď na tu infekci. A jak vyplývá z toho názvu, tak ta působí přímo v buňkách, kde se to děje, a vlastně jim způsobuje apoptózu, což znamená to, že to je pomalý rozklad a zabití zevnitř té buňky, aby dál nemohla se množit a dělat to, co dělá v tom těle. Ty T-lymfocyty, to jsou přesně ty, o kterých jsem mluvila, že vlastně se aktivují v tom střevě. Obě dvě tyhle ty složky vznikají v té kostní dřeni, ale ty T-lymfocyty se aktivují v tom našem střevě, pokud je to všechno v pořádku. Tady jsem to tak trošku shrnula. Imunita a střevní bakterie. Čím méně těch bakteriálních kmenů ve střevě máme, tím větší je riziko a pravděpodobnost, že onemocníme, že to naše tělo se nedokáže vlastně bránit. Jak to můžeme změnit, ovlivnit, co vlastně pro to můžeme udělat? Tak můžeme cíleně v podstatě do toho svého těla dostávat probiotika. Víte, co jsou probiotika? Známe. Užíváte někdo probiotika? Po chřipce taky? Jakože pravidelně nebo taky po nemoci? Pravidelně. Vy taky? Užívají se v průběhu, kdy berete antibiotika, anebo až po?
Když se berou s odstupem, můžou se brát i v průběhu ty antibiotické léčby. Nesmí se to brát zároveň, musí tam být aspoň 2 hodiny odstup od toho, kdy berete si to antibiotikum. Ne, já jenom jako myslím, třeba 10 dní budu brát antibiotika, tak můžu i každý ano. to probíhat. My to tak v okolí děláme, že ano, i v průběhu, ale říkám, musí se držet odstup. Stejně jako když třeba onkologický pacienti berou, tak tam taky se musí držet odstup od chemoterapie, aby to nebylo úplně hned na sebe navazující. Ale tady jsem chtěla říct pro ty, kteří by to nevěděli, tak probiotika jsou živý přátelský bakterie, který právě v tom střevě mít chceme. Který tam chceme mít, který pomáhají k té normální funkci a k tomu, aby se tam tvořily všechny ty složky, které by měly. Co už ale moc lidí neví, je, co jsou to prebiotika. Slyšeli jste někdy o prebioticích? Jo, protože třeba já, jakožto máma 2 malých dětí, jsem dostala informaci, že ano, pokud budou nemocní nebo něco se děje, kupte jim probiotika. Ale nikdy jsem neslyšela ani v té lékárně informace o tom, že existují nějaký prebiotika a už vůbec ne o tom, proč by bylo dobré to jako kombinovat. Takže to bych jenom chtěla zdůraznit, že ta probiotika, to jsou ty přátelský mikroorganismy, které tam chceme mít, ale oni potřebují něco jíst. A pokud my to tomu střevu nedáme, tak je sice hezký, že si tam dáme ty probiotika, ale oni nemůžou jako fungovat a dělat to, co my bychom po nich chtěli. To nejde. Protože oni vlastně nepřežijou a nemůžou se tam ani množit. A tady právě ta prebiotika, vesměs je to vláknina, která vlastně naše tělo ji neumí strávit, ale je to právě ta potrava pro tyhle ty přátelské bakterie, které díky tomu můžou se množit a můžou tam přežívat v tom střevě. Takže je to vždycky důležitá součást té probiotické kůry. Vždycky. Je to to, co by mě mělo zajímat, pokud ty probiotika chci brát z jakýhokoliv důvodu, tak jestli je to součástí a pokud ne, tak jak jinak já můžu do sebe ty probiotika dostat. Protože samozřejmě mám možnost do sebe dostávat ty probiotika i v potravě, k tomu se taky dostaneme, ale ne každý zvládneme úplně jíst všechno to, co bychom měli k tomu, aby jsme byli zdraví. Takže tady přesně na to navazujeme stravou. Já tohle tady nebudu detailně rozebírat, to máme na tom papíru, který jsem vám dala, proto jsem vám ho dala, abyste se na to mohli podívat v klidu doma. Je to spíš tak pro zajímavost, jaký jsou probiotické potraviny, prebiotické potraviny, berte to jako takovej krátkej výcuc, ale to, co mě tady k tomu vždycky jako napadá, je opravdu pojďme si uvědomit, v jaký žijeme době a co my jíme, protože já často se u lidí, s kterými pracuju, setkávám s tou informací, že naše babičky to nepotřebovaly. Že naše babičky nepotřebovaly řešit žádnou suplementaci, žádný doplňky stravy, nic. Oni tyhle informace vůbec nepotřebovali, takže my je taky nepotřebujeme a taky to bude všechno fungovat. Ale já bych vám chtěla říct, já nejsem jako žádný extremista, jo? Zdravá střední cesta. Ale prostě nemůžeme dnešní dobu srovnávat s tím, co bylo třeba před 40-50 lety. Fakt to nejde. Ta situace se velmi výrazně změnila a stále se mění, protože naše babičky a prababičky žily prostě jiný život, ať už se to týká fyzické aktivity, ať už se to týká toho, co jedli, odkud to jídlo bylo, v jaké formě to bylo zpracované, jak dodržovali v podstatě i tu sezónnost a tak dále. Prostě nejde to srovnat a rozhodně oni nejedli průmyslově zpracované potraviny, jako jíme dneska my, protože prostě nebyly. Takže jednoduše je nemohli jíst, jo? I kdyby si to chtěli vybrat. A tady mě napadá takový jeden pokus, který dělal pan doktor Ryšávka, na základě článku, který vyšel v Americe od jedné spisovatelky, která si koupila hamburger v nějakém řetězci v té Americe. Ten hamburger zapomněla na lince a po 3 dnech zjistila, že ten hamburger nevykazuje žádný známky toho, že by se kazil. Nic. A jí to vlastně přimělo napsat článek na tohle téma, takže to napsala. A pan doktor Ryšávka to viděl, a jelikož on je velmi nadšený mikrobiolog, tak se rozhodl, že si to zkusí, že si to sám samozřejmě zkusí. Takže šel tady u nás v České republice do jednoho nejmenovaného fast foodu, tam si koupil ten hamburger klasický a umístil ho doma na linku a čekal, co se bude dít. Takže řeknu to jednoduše, dneska ten hamburger už jede asi 5. rok. A jediný, co se s ním stalo, je, že se zcvrknul, protože se z něj odpařila voda. To je jediný, co se s ním stalo. Žádná plíseň. Ten hamburger je uložený v plastové krabičce, není ani v ledničce, ani nic, prostě nic, jo? Je v krabičce. A on samozřejmě říkal na té přednášce, že pojďte se jenom zamyslet nad tím, že pokud ten hamburger nežerou ani divoký druhy plísní, protože kdybyste vedle něj postavili maso, tak to maso druhý den bude smrdět a začne zelenat. Ale ten hamburger nechce, ta plíseň ho nechce.
tak si jenom představte, co my vlastně do sebe dostáváme, co v tom asi je. Co v tom asi je, když prostě tohleto jako je reálně možný. A ta důležitá věc zase, jako jsem máma, takže musím to zmínit, že my dneska jsme nastavení tak, že naše děti to mají za odměnu. Naše děti mají za odměnu to, že jdou do Mekáče, to, že jdou do KFCčka, to, že jdou prostě někam, tak to mají jako za odměnu. Si hezky sportoval, tak teď dostaneš Mekáč, to se ti povedlo ve škole, dostaneš Mekáč, protože prostě to mají všichni. A my tomu podlíháme tady ty věci a zase nejsem pokrytec, takže ano, naše děti měly Mekáč a zřejmě ho i budou mít. Neříkám, že to děláme jako často, ale děje se to. Já to teda osobně nejím, protože mi to nedělá dobře. Ale jo, děje se to, protože prostě ten tlak je jako obrovský. A dřív jsem ty informace neměla k dispozici, takže jsem to ani neřešila. A samozřejmě já se můžu rozhodnout nějak, ale moje rodina to třeba může vnímat jinak. I tohle to jsou výzvy různý, jak zavádět vlastně ty informace do toho běžného života. A vy, co máte děti, tak si asi možná jako vybavíte, jak náročný je svým dětem vysvětlit, že ta brokolice je fakt jako dobrá a zdravá a že by jí měli papat, jo, místo právě tady třeba toho hamburgeru nebo něčeho jiného. Takže to je rozhodně jako výzva, ale je fajn ty informace mít a v rámci možností se snažit to prostě kompenzovat těma dobrýma věcma. To, co je ale zajímavý, je prebiotický index. To je opět od pana doktora a on říkal, že když se vědci nudí, tak dělají tohle. A sice to je taková věc, že oni se rozhodli vyzkoumat u určitých surovin potravin, těch prebiotických, jak moc přátelský, jak moc dobrý prostředí dokážou vytvořit pro ty přátelské bakterie. Takže oni to udělali tak, že vzali vlastně tu potravinu, rozmixovali ji, udělali z ní takový roztok a do toho roztoku přidali ty probiotické bakterie a sledovali, jak rychle se na té kultuře vlastně budou množit ty bakterie. A oni primárně srovnávali domácí versus kupovaný. Takže já jsem tady vybrala jenom pro zajímavost 2 věci. Takže salátová okurka. Když byla ta domácí, tak vlastně na ní ty přátelské bakterie rostly a množily se 10krát rychleji, než na té okurce ze supermarketu. Což za mě ještě není takový drama, to je docela dobrý. Jo? Pokud se ale podíváme na hlávkový salát, tak tady už je rozdíl 100krát. Jo? 100krát pomaleji na tom, který byl kupovaný z toho supermarketu. Jo, a tady zase narážíme na to, že dneska je ta doba, že eko, bio, všechny tady ty věci, snažíme se to jako sledovat, snažíme se tomu jít jako naproti, ale ono, jako když se podíváme úplně otevřeně, tak mi řekněte, kdo dneska dokáže reálně vypěstovat něco, co je opravdu jako eko v půdě, která je prostě vyžilá a pokud chcete, aby to rostlo, tak ji hnojíte stejně i doma. Kde to zaléváte vodou z řádu, která asi jako taky není úplně ideální. Po případě na to prší ty kyselý deště, které taky asi nejsou úplně ideální. A teď vy, jako samozřejmě to vždycky lepší než z toho supermarketu, co si budem, ale už prostě žijeme ve světě, kde nedokážeme vytvořit to prostředí tak, jako to bylo dřív. Ale i přesto máme možnost, ano, i když je to tak, si pěstovat ty věci nebo se dívat, odkud si to kupuju. Pokud mám možnost někde od někoho ze zahrádky, je to vždycky lepší varianta. Akorát není úplně dobrý to potom mít těma saponátama, jo? To pak není úplně dobrá varianta. A tady ještě jedna věc, že teďko v poslední době, asi před měsícem, zkoumali borůvky a zjistili, že borůvky, i ty kupovaný, takový ty velký, ty kanadský borůvky ze supermarketu, jsou velmi, velmi pozitivní, co se týká toho prebiotického indexu a že jim extrémně chutnají těm přátelským bakteriím. Já jsem se optala na borůvky z lesa, odpověď nepřišla, protože ty nezkoumali. Jo? Takže já jsem chtěla vědět, o kolik ještě víc jsou prostě ty naše klasické tady české borůvky. Tak říkal, že to neví, ale že tyhle z toho obchodu opravdu jsou velmi chutné pro ty naše přátelské bakterie. Tak to je jenom taková zajímavost k tomu. Tak, ano, zajímavost. Takže k zamyšlení, pojďme se podívat na pár čísel, protože to většinou bývají věci, které lidi si tak jako pamatujou nebo je to zarazí. Tady jsem začala poruchama funkce střev. Dala jsem to záměrně na první místo, protože tak, jak jsem vám říkala, že mám svoje studio, kde ke mně chodí lidi a řeším s nima komplexně jejich problémy, tak drtivá většina lidí má některý z těchto obtíží. Průjem, zácpa, po případě kombinace, nadýmání, bolesti a křeče v břiše. Ale taky mají společnou věc, že když ke mně dojdou a zeptám se, jaký je vaše zažívání, tak drtivá většina lidí řekne, dobrý. Jo? Nic, žádný problém není. A když se začneme ptát cíleně, tak se dostaneme k tomu, že trošku tam je ta zácpa, nebo trošku je tam ten průjem, nebo trošku jsou tam ty křeče, že my vlastně jsme na to zvyklí.
My jsme na to zvyklí, tudíž nemáme ani potřebu to říct, protože je to prostě normální. Je to normální, máte to celý život, tak je to normální. S tím se nedá nic dělat, na to jste si už zvykli. A tohle to mě ze začátku hodně jako překvapovalo, že opravdu ty lidi k tomu takhle jako přistupují. A dokonce mám jednu známou, která jsme se takhle bavili, ona se mě ptala na ty probiotika, tak jsme se bavili o tom, jak často by asi tak měla být ta stolice a tak dále. A já říkám, tak gratuluju, tak máš zácpu. A ona mi říká, tak to mám jako celý život, to jako, že bych měla chodit každý den, jo. Jako můj manžel chodí každý den a mě to strašně zdržuje. On prostě, kdykoliv někam jdem, tak on furt potřebuje na záchod. A já si říkám, to je prostě jako fakt mazec. A ona opravdu tak jako s úsměvem mi to říkala, že prostě jí to vlastně obtěžuje, že ten manžel každý ráno chodí na ten záchod, protože když oni se vypravujou, tak to zdržuje a že ten její interval jednou za 3 dny je jako super. Protože prostě jako se tím nemusí zabývat, jo. Takže opravdu každý jsme jako jinak nastavený a je to v pohodě, já to jako nějak nehodnotím, ale docela mě to jako pobavilo, tato situace. Takže i to se děje. A tady bych i chtěla taky říct další věc, o které se nemluví, že pokud máte extrémně zapáchající stolici, tak to není normální. Jo? Není to normální, nemělo by to tak být a je to projev toho, že v těch střevech něco není dobře. Neřeknu, že uděláte dietní chybu a něco sníte úplně jako nesmysl, nějaký splácáte to a potom se to stane, jasně. Ale bavím se o tom, že to je u vás jako standard, nebo se opakující, často se opakující věc. Stejně jako když mám chlapečka teďko jako klienta, který měl černou stolici. Ne, není to normální. Není, jo. A ano, dá se to řešit. Jo, dají se ty věci jako řešit. Ale je potřeba si jako nejdřív zvědomit, že je to něco k řešení. Že to není jako běžná věc. Protože se o tomhle vlastně nikdy jako s někým bavit asi úplně nebudete. Jo? Na kafi, že tak co, jak to máš? Jo, nestává se to úplně. Takže proto to spoustu lidí i neřeší, že jim to není příjemný se o těch věcech jako bavit. Jo? Já vždycky říkám, téměř můj každý den je o hovnech, jo? Doslova. Ale je to v pohodě, je to prostě v pohodě, není to žádný problém. Děje se to, jo? Všichni je máme, takže jo, buďme za to vděční. Další věc je, že za posledních 10 let se zvýšil výskyt zhoubných nádorů o 18%. A až 60% by se dalo předejít v případě těch preventivních vyšetření. A tady opravdu je v rámci té zkušenosti, kterou máme v rodině, já na to apeluju, choďte na preventivní vyšetření. Já sama mám špatně zakřivený střeva, což znamená, že to vyšetření je bolestivý, není to příjemný. A i přesto nebylo to žádný drama. Nejhorší bylo vypít tu pití prostě a ne to samotné vyšetření. A ty doktoři jsou na to zvyklí, na to, co dělají, takže opravdu se nekoukají na to, co tam máte nebo nemáte, myslím jako zvenku, ale prostě vyšetří, zjistí a pokud už tam něco se děje, pokud ty polypy tam jsou, tak se to dá řešit včas. Opravdu ta rakovina střevy je jedna z těch nejlépe řešitelných, pokud je to včas odhalený, stejně jako rakovina prsu, když s tím máme v rodině zkušenost. Takže zase má to smysl, ta prevence má smysl dělat si i samovyšetření. Další věc, vznik alergií a potravinových intolerancí. No, takže ve světě je matek velmi častý téma. To už je taková ta klasika, že možná se můžeme trumfovat, že který dítě má víc. Co máte vy, co máme my, a my máme ještě tohle, a my máme tamto. A tady zajímavá věc zase, jo, když se bavíme v těch číslech. První odborný článek na toto téma vyšel v roce 1960, což není úplně dávno. To byl první, což znamená, že do té doby to nikoho zase tak moc jako nebralo, protože to nebylo častý. Ty věci nebyly častý. Dneska, respektive to číslo je z loňského roku, máme přes 24 000 odborných vědeckých článků na toto téma. Což nám ukazuje, jak moc aktuální to je. Protože dneska opravdu, když se budete s někým bavit, tak je spíš výjimka, že vám někdo řekne, že nemá na nic alergii ani intoleranci. Že může jíst a dělat, co chce a furt je v pohodě. Jo? Těch lidí je dost málo. A vlastně... Tlustá, ale spokojená. Přesně, na co potom někomu je, že je hubený a je živej v podstatě o vodě, protože nic nemůže a všechno ho prostě prožene a ze všeho je zlé, že jo? To se jako děje při těch alergiích. A to, co se ještě navíc děje při těch alergiích, je, že vlastně to řešení je zase eliminace. Že vy vlastně furt máte jenom jako ubírat, máte furt ubírat. V jídelníčku máte ubírat, máte řešit, co nemůžete. A třeba moje děti, když se narodily, tak když byly malinký, tak spousta potravin jim dělala jako problém. Prostě jsme měli potom jako exém. Ale já jsem se rozhodla, že ty potraviny prostě nevyřadím. Že je omezím, ale že je nevyřadím. Že prostě chci, aby to tělo si na to zvyklo a aby se s tím naučilo pracovat. A dneska moje děti můžou jíst všechno. Ale standardem je, že když u té doktorky se to zjistí, že aha, takže tady máme exém, tady jsme se osypali, tohle máme, tak to nedávejte.
A ještě vám řeknou, zkoušejte, co mu vadí, a vlastně to jako vyřazujte to, jo. Takže vy vyřazujete. A dneska už jsme v té době, že když vám jako není úplně dobře, tak hned jdete z fleku lepek pryč, hned laktóza pryč. Jakože neřešíte, jestli je to váš problém nebo ne, ale vy to dáte pryč. Protože to teď dělají všichni, je to docela trendy, mluví se o tom. A většině lidí se jako uleví, když to udělají. Ale vy už potom jako nezačnete jíst normálně. Protože vy už se bojíte. Vy už se jako bojíte reálně. A navíc, když potom z tohohle se vrátíte zpátky, tak tomu vašemu tělu fakt jako není dobře. Jo, a musí si na to vlastně zase znova zvykat, ale to vy neuděláte, protože to je takový ten zdvižený prst. Aha, je mi z toho blbě, takže zpátky znova, dieta prostě. A pak ten život je takový docela jako smutný a těžký, když se furt musíte jako všude hlídat, omezovat, limitovat a úplně jste ve stresu. A vidím to u těch malých dětí, který prostě jsou na těch šílených dietách a vy máte strach to dítě pustit na hřiště, vy máte strach ho pustit na oslavu, že tam něco sní. Že tam něco sní a co potom bude, jo? Když tam bude ten lepek nebo když tam bude něco. Ale spousta z těch dětí ty intolerance ani reálně nemá. Jo? Jsou na té dietě jako preventivně, což je jako taky zamyšlení za mě, ale je to samozřejmě věc každého jednoho z nás. Další informace. Syndrom dráždivého tračníku se vyskytuje zhruba u 13% populace České republiky. Potíže psychického rázu, jako jsou výkyvy nálad, úzkost, deprese a tak dále. Tady toto, o čem jsem mluvila, a zase se podívejte na to číslo. S psychickými obtížemi se u nás v České republice odhadem léčí 700 000 obyvatel. To číslo samo o sobě je velký. Ale pojďme si říct, že to jsou lidi, kteří se léčí. To nejsou lidi všichni, kteří mají psychické obtíže. A zase já v mojí praxi mám dneska 17letý, 18letý mladý dospělí děti, nevím, jak to nazvat, který jako berou antidepresiva. Normálně, reálně berou antidepresiva. To je jako šílený, to je prostě šílený a je toho čím dál tím víc. To všechno, co se dělo v posledních letech, tomu samozřejmě velmi jako pomohlo, ale kde je to řešení? Jo? Vy, když se chcete někam objednat, všude je plno, někde vás nevezmou, nikde na vás nemají čas. Je to opravdu jako velký téma a zároveň je to opravdu věc, kde můžete v tom prvopočátku si skrz třeba pomoct. Já neříkám, že vás to spasí, jo? Ale můžete si skrz třeba pomoct. A reálně se děje to, že ty lidi, když se ozdraví fyzicky, tak se těch antidepresiv jako zbaví. Je to proces, cesta, volba, není to pro každýho. Já vždycky říkám, je to pro všechny, ale není to pro každýho. Musí se proto ten člověk rozhodnout. To je ta základní věc. Další, chronický zánětlivý onemocnění střev, jako je Crohnova choroba, ulcerózní kolitida a další. Tady se odhaduje téměř 70 000 lidí v České republice. Zase těch, kteří jsou diagnostikovaní. Je spousta lidí, kteří tyhle ty onemocnění mají, ale diagnostikovaní nejsou. Léčit se to úplně neumí. Já mám kamaráda, který má ulcerózní kolitidu, Crohnovku, a ten mi řekl, že vlastně v rámci toho všeho, co oni mu dávali a co to dělalo s jeho tělem, se na to vykašlal a začal se léčit sám a vlastně se naučil to svoje tělo jako vnímat a zjišťovat ty hranice, které jsou, a díky tomu se dostal do nějakého stavu, kdy je schopen normálně jako fungovat, jo? Ale ty doktoři ho tam dostat jako nedokázali. Jo? Takže i tohle to je zdvižený prst a zase tady už opravdu se bavíme o tom, že to střevo je velmi v nepořádku. Přibírání nebo hubnutí, takže zase tady jenom úplně stručně, o tom jsme se bavili. Takže se odhaduje, že obezita obecně nebo ta nadváha představuje obtíž pro více než 50% populace středního věku. A ono dneska, když se půjdete podívat i před školy a uvidíte ty děti, já mimo jiný teda ještě trénuju box s dětma a reálně vám dojdou jako děti, který už po rozcvičce jsou úplně odrovnaný. Úplně, že rudý, koukají na vás, vy si myslíte, že to dítě tam skolabuje a on vám řekne, že prostě už nemůže po rozcvičce, jo. Což je jako prostě šílený, kam to jde, a nebavím se o těch, kteří přijdou samozřejmě při těle a pitíčko na trénink mají limču, to je jasný, a po tom tréninku jdou na něco dobrýho, jo. To je jasný. No prostě to je jedno, nebudu zacházet do detailů. To se jako děje, ty děti to nemají jako volbu, ty děti takhle jsou vychovaný a je to tím, že prostě, jak říkám, všichni předáváme to, kde jsme my vyrostli, jak jsme byli zvyklí, co je pro nás běžný, co je pro nás normální. Kožní potíže, 20% dětí trpí atopickou dermatitidou. Nevím, jestli jsem to řekla, takže to teď řeknu, že to, co se děje, ale taky se o tom nemluví, je, že vy máte dítě, který je v pořádku, narodí se miminko, je v pořádku, je zdravý, a to dítě v prvním roce svého věku prodělá antibiotickou léčbu. A tady ta antibiotická léčba dokáže udělat i to, ne vždy, záleží, v jakém stavu to střevo je na tom začátku, ale dokáže udělat to, že tu atopickou dermatitidu rozjede. Ale ne hned,
Ono je to s odstupem 3-4 týdnů po té antibiotické léčbě. Protože právě dojde k narušení toho střevního mikrobiomu a pokud už před tou antibiotickou léčbou nebyl úplně dobrý, tak vlastně tohle je potom ten projev. Jo, protože vy, když proděláte antibiotickou léčbu a jste normálně v pořádku, to vaše střevo normálně funguje, tak se i s tou antibiotickou léčbou vypořádá a velmi rychle se vrátí k tomu normálu. Navíc pokud to ještě třeba podpoříte těma probiotikama, tak tomu výrazně pomůžete. Ale pokud už předtím to vaše střevo nebylo v pohodě a vy ještě tam dáte tu antibiotickou léčbu, nedej bože opakovanou, tak tam právě potom vznikají tadyhle ty problémy, které se najednou objevily, nikdo neví kde a nikdo si to s tím do spojitosti nedává. A tady moje oblíbená věta na závěr k zamyšlení. Češi ročně spotřebují kolem 15 milionů balení antibiotik, což je jako masakr číslo. Masakr. A já, když jsem se bavila s naší pediatričkou, která je velmi jako otevřená možnostem, tak vlastně ono jako ty doktoři v dnešní době nemají úplně moc jako možnosti ty antibiotika nedávat, protože nevím, jak to máte vy, ale spousta lidí očekává, že když jdou k doktorovi, tak prostě dostanou antibiotika, jakože je chtějí. Prostě je chtějí, protože chtějí mít pocit, že o ně je dobře postaráno, že jsou jako v bezpečí, že ty antibiotika to všechno jako zvládnou, vyřeší to a tak dále. A pokud ten doktor ty antibiotika nedá a nedej bože, ten zdravotní stav se zhorší, tak je to velký problém. Je to jako velký problém. Takže oni je dávají a ještě jako bonus dávají ty širokospektrální antibiotika, protože ve chvíli, kdy půjdete k doktorovi a on vám dá antibiotika a oni nezaberou a on vám řekne, že vám dá jiný antibiotika, tak je to špatný doktor. V očích toho pacienta. Ale ten doktor, který tohleto dělá, tak se snaží co nejméně zatěžovat to vaše tělo a cílit to. Ale tady už zase potom do hry vstupují ty diagnostické možnosti, které oni mají. Oni jako zas tak dobrý nejsou. Oni reálně velmi často pracují jenom s podobností těch symptomů, s kterými vy přicházíte a ze svojí zkušeností. Takže oni neví 100% co to je. Oni si myslí, že to je to, co by to mohlo být. A tak proto vám dají ty antibiotika, které si myslí, že by tam jako byly přínosem, ale nemusí to pokaždý se jako povést. A tady třeba další zajímavá informace je, že když jsem s ní se bavila a bavili jsme se o covidu a o těchto věcech, tak ona mi řekla otevřeně, že neví, jak se to stalo, ale ty nemoci po covidu se chovají jinak. Jinak. Mají jiný průběhy, mají jiný symptomy, prostě je to jinak. A teď si vemte, že jste doktor, který pracuje s tou podobností těch symptomů a ono najednou je to jako jinak. Tak to je těžký. To je prostě těžký. Najednou jsou angíny, které jsou bezpříznakové a pak to končí zápalama plic. Najednou tady máme černý kašle, najednou tady máme tuberkulózy, máme tady další věci, o kterých se nemluví, to se jako neděje. A oni jako neví, oni vám udělají výtěr z krku na streptokoka, to je celý. To je celý prostě, jo. Takže oni v tomhle mají taky jako určitý limity, nicméně každý z nás má volbu, jestli ty antibiotika bude brát nebo nebude brát a každý z nás má volbu, jestli se dobrovolně bude dostávat do toho stavu, že potřebuje. Protože když už tam jste, tak je potom těžký to řešit jako jinak, když nemáte ty možnosti. Ale to, co pro sebe můžeme dělat, je ta prevence, která ale v České republice je v podstatě sprostý slovo. Jo? Tady jako na někoho vyrukovat s prevencí, že jako jasně. Jo, to nikdo nechce. Nikdo to nechce, to zbytečný. Dokud jsem zdravý, tak to nepotřebuju. Akorát, že my mnohdy si myslíme, že jsme zdraví, ale už nejsme. Jo? Takže to bych k tomu chtěla říct. A tady se dostáváme k té fekální mikrobiální transplantaci. Já ji vezmu velmi rychle. V podstatě, tak jak to zní, tak to je. Jde o to, že je to věc, která není žádná novinka. To používali už v Číně před více než 2000 lety. A tenkrát se to používalo u lidí, kteří vlastně byli třeba otrávení anebo měli velký jako průjmy zvracení a tak dále. No, vykazovali prostě ty známky jakoby otravy. Tak oni vzali stolici zdravého člověka, tu rozmíchali a pak ji dali vypít. Říkali tomu žlutá polévka. No, každopádně za ty roky jsme zase tak moc daleko jako nepostoupili, protože se to dělá v podstatě stejně, akorát jsme našli hezký způsob, jak to jako zaobalit, což znamená, že dneska to funguje tak, že se vezme stolice zdravého člověka, která se teda, ten člověk se vyšetří a tak dále, aby jsme měli jistotu, že je zdravej. Vezme se ta stolice, udělá se z ní fyziologický roztok a sondou se to vpraví do toho našeho střeva. Chtěla bych říct, že je to metoda, která má prakticky okamžitý výsledky v případě, že ji podstoupíte. Nicméně Evropská unie v současné chvíli povoluje tu fekální transplantaci pouze u klostridiových infekcí, což jsou takový krvavý průjmy, který často končí smrtí a není na ně jako léčba.
Takže tam ano a mají s tím velmi dobrý výsledky. Už teď se děje to, že se začíná vlastně tohleto zkoušet právě u těch nespecifických zánětlivých onemocnění, jako je ta Crohnova choroba, ulcerozní kolitida a tak dále. Mám kamaráda, který dělá v centru, kde tohleto primárně řeší a říkal, že ano, že to zkoušejí a mají s tím velmi, velmi dobrý výsledky. A já třeba potom vám můžu říct, máme možnost i cílený probiotický kůry na míru, úplně roční kůra, která je schopná vám vlastně jakoby zprostředkovat přesně tohleto samé, že dokáže ten střevní mikrobiom naprosto cíleně, konkrétně vám na míru doplnit o to, co tam potřebujete, což je naprostý unikát a já jsem velmi hrdá na to, že to je u nás tady v Česku, tady ty možnosti. Ale tohle jsem vám dala pro zajímavost a ještě vám k tomu řeknu, že pan doktor Ryšávka, on je velký vizionář a hodně se mu smáli na začátku, ale reálně existuje první banka v České republice, kde vy si můžete uložit svůj zdravý střevní mikrobiom na potom. Což je za mě úplně fenomenální. To je skvělý. Jo, takže už to existuje. Stejně tak, jako byste si mohli ve svém mládí nechat zmrazit vajíčko nebo spermie a tak dále, tak stejně tak dneska máte možnost pro sebe udělat tohle, dokud jste ještě zdraví a později vlastně můžete použít ten svůj vzorek. Tak a tady už jenom shrnutí. To, co jsme si dneska řekli, těch informací bylo nekonečně, jsem si vědoma, ale důležitý je si jako podle mě uvědomit, že ten náš střevní mikrobiom souvisí s celou řadou procesů a funkcí v těch našich střevech. A my máme možnost ho podpořit věcma, o kterých už jste 100% slyšeli. Je to vhodná strava, je to dostatečné množství spánku, je to pohyb, je to to, že nebudete pít alkohol, je to to, že nebudete kouřit, nebudete se stresovat, ale i to, že budete dodržovat režim denní. I to je věc, o který se nemluví a je to důležitý pro ty naše těla a mělo by to tak být. Takže vy můžete dělat všechny tady ty věci a fakt si pomoct tomu, že vám bude dobře. Ale ti z nás, kteří jako nemohou, anebo nechtějí, anebo prostě to nezvládáme v tom tempu, který máme, všechny tyhle ty věci dodržet, tak tady všude já jsem vděčná za to, že existují doplňky stravy, na který dneska je nahlíženo stále ještě pořád skrz prsty, ale kde my máme možnost ty cílené suplementace a to je za mě to jediné, co dává smysl, protože to, co bych tady chtěla říct, je, že doplňky stravy nikoho neléčí. To neexistuje. Neléčí vás ty doplňky stravy. Ty doplňky stravy dělají pouze to, že do vašeho těla dávají složky a materiál k tomu, aby vaše tělo se mohlo léčit samo. Protože vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude, že naše těla se umí léčit sami. Jenom my jim k tomu potřebujeme dát ty věci. To je celý. A pokud nejsem schopná je tam dostat prostě z té potravy těma ostatníma věcma, no tak díky bože za to, že mám možnost jinak. Ale samozřejmě musí to mít nějak hlavu a patu a mělo by to být pro mě konkrétně, ne univerzální návod pro všechny, že takhle to budeme dělat a tohle budeme jíst a tohle budeme brát a všem nám to pomůže, budeme tady jako šťastní. Takže to je to, co jsem k tomu chtěla říct. A ještě zmíním jednou, že ano, máme diagnostickou možnost a to je ten mikrobiom test, který já jsem absolvovala na začátku, který vlastně spočívá v tom, že vám přijde domů odběrová sada, vy si sami doma odeberete vzorek stolice dle návodu, tento vzorek pošlete do Brna, do laboratoře, všechno se to děje v České republice. 6 týdnů, ano, poměrně dlouhou dobu čekáte na výsledek, protože se to opravdu zpracovává manuálně a ne strojově. A potom vám přijde vlastně report do mailu, ve kterým se dozvíte, v jaký kondici jsou ty vaše střevní bakterie, v jakých poměrech jsou tam ty kmeny, co se tam děje, jaký vlastně je ten váš mikrobiomový věk a dostanete tam i konkrétní doporučení, co byste mohli dělat. Pokud chcete, tak to využijete a pokud nechcete, tak to nevyužijete. Je to prostě informace, tak jako všechno. Ale informace jsou za mě to nejdůležitější, k čemu se můžeme dostat. Pak se každý z nás může rozhodovat sám. Takže bylo to asi dlouhý, ale děkuju za pozornost. A děkuju. Děkuju.